Vážení přátelé, dobrý večer. Dobrý večer, já se vám všem musím omluvit za nepohodlí, omlouvám se všem dámským vaječníkům, ty to zítra odnesou. Já vám děkuji za hojnou účast, ještě jednou se omlouvám za nepohodlí. My jsme se dozvěděli to, že nebudeme hrát v činohráku na poslední chvíli, takže jsme, jak vidíte, nepostavili ani nějak krásnou scénu. Ačkoliv, no, já myslím, že scénografie je to přesná, je to prázdno. Cíle je prázdno, jsou to naše vyhlídky. Mlha, nic, temno, beznaděj. Tak to byl první kolo. Tak, já bych se chtěl hned na začátku večera omluvit panu primátorovi Mandíkovi, kterého jsem označil za čuráka. A já mu slibuju, že už se to nikdy nebude opakovat. Tak to byl for číslo 2. Tak, rád bych taky, protože jste přišli nejenom na Demago, samozřejmě přišli jste podpořit činohrák. I my tady dneska za Demago jsme přišli podpořit činoherní studio. Bohužel jsme nebyli první, předběhlo nás Národní divadlo, ať schoří. Pak taky studio Tvrdé I, Mahenova činohra, to bych od Brňáku nečekal, Janáčková akademie, dodnes jsme se z nich dělali legrace, ale budiš, dneska necháme ušetřené. Tak, rád bych vás teda přivítal, poděkoval vám. Zároveň tady vítám Achaba Heidlera, kolegu z činoherního studia, bývalého ředitele, který nás přišel podpořit. Taky tady vítám Filipa Nukolse, který se asi teda nedostal dovnitř. Uměleckého šéfa činoherního studia, patří mu to, asi zůstal za dveřma. Tak, dál tady chci pozdravit motorkáře, zvlášť motocyklový klub Road Rebels z Děčína, který nám přišli vyjádřit podporu, díky kluci. Poznáte je podle toho, že mají, dneska si teda vzali kravaty poprvé, mají na sobě džínový vesty, že jo? A jsou dneska v divadle poprvé, tak na ně Tak, ale nicméně doba je taková, že musí pomáhat všichni a na všech i na kulturních frontách. Tak, dnešní představení nebude úplně, to pivo si dej dál, nebo tě ho skopnu. To představení dneska nebude úplně čistě improvizované. Improvizované samozřejmě bude, ale bude na téma. Ano, je to společenská objednávka, já to chápu. Bude to představení na známé, notoricky známé téma. Jistě vás to bavit nebude. Bude to nuda, bude to dlouhý, samozřejmě bude to smutný, ale tak nejsme tady dneska pro zábavu, že ano, jsme tady tak trochu na pohřbu. O situaci činoherního studia to vám vyprávět nebudu, to jste se jistě dočetli. A už nevím, co bych ještě k tomu řekl. Musíme to brát pozitivně samozřejmě, ale dneska kašleme na politiku, jdeme hrát divadlo a podotýkám dobré divadlo. V kině, no. A nevím, co je větší průšvih, jestli film v divadle nebo divadlo v kině. Ale necháme se překvapit. Prosím vás, ti, kdo jsou tady dneska poprvé, musím vám říct, že název samozřejmě a anotace, kterou jste možná četli, tu si vypni. Tak samozřejmě nemá s naším představením vůbec nic společného. Tak. Chci se ještě zeptat, vidíte všichni? I vy, co sedíte, vidíte tady tu plec? Tak. Ta klec je naprosto nedůležitá v našem příběhu. Jak už je tma?
městem, ve vysokém starém domě, bydlel slovutný doktor Keorkán. Byl to ptačí doktor, byl to ornitolog. Z půdy jeho obrovského starého domu se každý den ozývalo štěbetání. Pípot, kukot a jiné ptačí citoslovce. Doktor Keorkán byl starý, známý, nadšený ornitolog. A na své půdě měl obrovskou voliéru, která byla plná cizokrajného, domácího i hospodářského ptactva. Doktor Keorkán každé ráno, každé odpoledne a každý večer sypal svým malým opeřeným svěřencům zrní do jejich obří klece. Každému rovným dílem. Ve voliéře panovala překrásná nálada. Všichni měli plná volata od rána do večera a nikomu nechybělo vůbec nic. Vůbec nic. A jak už to tak mezi ptáky bývá, začali se mezi sebou pářit a snášeli vejce, takže brzy jich byla plná voliéra. Ovšem nikdo si nestěžoval. Většina ptáků pocházela už z 5. až 7. generace, takže jim vlastně život v kleci nepřipadal nijak nenormální. Ano, byl mezi nimi jeden starý reptál, starý krkavec, který neustále básnil, to byl starý. Bylo mu asi 85 let, byl o 3 roky starší než doktor Keorkán. A byl to první a původní obyvatel Keorkanovy voliéry. Každý večer, nebo aspoň obvečer, vyprávěl starý krkavec svým ptačím kolegům překrásné zvěsti o tom, jak nad střechou je obrovská modrá plocha, prázdná plocha, po které se prohánějí ptáci v houfech sem a tam. V houfech a hejnech. Samozřejmě ostatní ptáci mu to ani trochu nevěřili. Říkali, že je to fantasmagor. To přece není možné, aby... No, ano, měli křídla, ale zakrnělá. Nikdo už vlastně nevěděl, k čemu ta křídla jsou. Proč taky? V plné voliéře. Tam jsou křídla naprosto k ničemu. Ale každý podzim se stěhovavé ptactvo, husy a divoké kachny a taky čápy začaly ošívat. A ošívali se a nevěděli proč. Bylo to volání pudu, pochopitelně. Chtěli dál, pryč. Do jakýchsi přiteplených krajin. Ale ostatní ptáci jim naprosto nerozuměli. Vůbec nevěděli, o čem mluví. Ale starý krkavec moc dobře věděl. Každý večer se mu zdály sny. Sny o tom, jak létá, jak plachtí po stratosféře, možná trochu níž. Jak kálí na sochy pohlavárů. Jak sedá na dráty vysokého napětí. Jak létá ze stromu na strom a užívá si té překrásné a ničím nerušené svobody. Ale bohužel, ať vyprávěl o svých snech sebebarvitěji, nikdo mu to absolutně nevěřil. Byl za blázna. Každé ráno, každé odpoledne, každý večer
chodil doktor Keorkan sypat svým ptákům. Čím víc zrní dostávali, tím víc jich ve voliéře bylo. Nebylo tam hnutí. Nicméně brali to jako svůj úděl a nikdo si ani trošku nestěžoval. Až na starého Remca Lávrana a pár stěhovavých ptáků. Jednoho dne přišla bouře. Smršť. Padaly kroupy. Jenom kroupy. Padaly kroupy velké jako kachní vejce. Padaly kroupy jako pštrosí vejce. A pak padaly kroupy velké jako pštrosy samotní. Ptáci ve svých voliérách zavírali oči, zacpávali uši, asi oni uši nemají, zacpávali si hlavy, křídly a poslouchali bubnování krup na doškovou střechu. Ale moc dobře věděli, že jsou v naprostém bezpečí. Ale najednou přišla kroupa tak velká, že prorazila asi 5 tašek jejich střechy. Prásk! Jakože kroupa. Prásk! Ve střeše obrovská díra jako vrah. Ráno vycházelo slunce a první sluneční paprsek proletl střechou a zasvítil do očí zavolierovaných ptáků. Pískali ptáci. Viděli blanket nad svými hlavami. Starý havran jenom Bože, ptačí bože! Starý havran měl pravdu. Najednou co se nestalo? Odněkud z dálky, nevíme odkud, přilétlo hejno vrabců a posedali se pandíry ve střeše. Viděl... Ne. Vrabci uviděli ze střechy obrovskou voliéru doktora Keorkana na Keorkanově půdě. Ta byla plná ptáků. Plná nažraných a spokojených ptáků. Jak ti vrabci záviděli. Říkali si, my musíme každý den v houfu, v hejnu, lítat na nádraží, sbírat drobky, vajhly, všechno. Podívejte se na ně, na buržousty. Sedí si pěkně v teple, dostávají 3krát denně nažrat. A ta tučná volata. Závist byla silná, ptačí závist je nejsilnější ze všech závistí. Koukali, kálili a záviděli. A proti tomu ptáci ve voliérách pozorovali vrabce na střeše. Přes plná volata se nemohli ani hnout. Opískali si navzájem, Hergot, sakra. To se někdo má. Pojďte se na ně. Svoboda. Co bychom za to dali, když jsme mohli jednou křídlama? Sakra, kleli ptáci. No prostě dopadlo to tak, že záviděli jedni druhým. Vrabci samozřejmě odlétli, protože přiběhla kočka. No, naši ptáci ve voliérách byli v naprostém bezpečí. Na ně kočka neměla vůbec žádný vliv.
Ale přesto. Žrádlo 3krát denně, nebo svoboda. Svoboda, nebo žrádlo 3krát denně. Bylo to dilema. Obrovské dilema. Půlka ptáků, zvláště stěhovavý, spolu se starým havranem, zastávali myšlenku, že by bylo skvělé uklovat Georgana k smrti, vymanit se z drátu mříží a frknout střechou ven. Doktor Georgan samozřejmě o díře ve stropě vůbec nic nevěděl. Nic. Byl starý, senilní a necítil průvan. Ptáci ano. Ještě pár dní dělali jako by nic. A doktor Georgan jim každé ráno, odpoledne i večer plnil volata prvotřídním zrním. Nebyl ani dobrý, ani špatný. Ale ta svoboda byla lákavá. A nakonec se ukázalo, že pro většinu z ptáků je lákavější než plné vole zrní. Rozhodli se tedy pro ptačí revoluci. Jednoho dne, když přišel doktor Georgan s gumovým ksichtem, který jsem právě ztratil, promiňte, já se neumím tvářit s tou maskou na čele. Jednoho rána, když přišel doktor Georgan se svou zásobou zrní, chytla ho poštolka za prst a začala jim couvat. Doktor Georgan vymanil své prsty. Splet se ven. A řekl, no tak to ne. No to ne! Vy patříte mně. Já vás vyseděl. Já vás vylích. Já vás krmím. Nebude nic. Z vašeho útěku nebude nic. Drůbeži proradná. Ptákům první pokus o útok a útěk naprosto nevyšel. Začali demonstrovat. Pískat. Vypískali doktora Georgana. A i doktor Georgan měl gumovou hlavu a gumové srdce. Měl srdce z gumy. Z černé hokejistické gumy. Byl ohnutelný, ale neoblomný. Ptáci moc dobře věděli, že nějaké přemlouvačky a prosby naprosto ničemu nepomůžou. Dokonce se s ním chtěli domluvit, že mu tady snesou pár vajec a za to dostanou svobodu. Neprošlo to. Byl to vegan. A tak došlo k masivním protestům. Jako první začali protestovat husy. Několik hus se upálilo v troubě na protest. Nějací zlí ptačí jazykové sice tvrdili, že se neupálili dobrovolně, že je upálil doktor Georgan, který byl senilní a jednou před troubou zaspal. Nicméně nikdo jim to nevěřil, všichni jim věřili, že to bylo z jejich hrdinství. No. Pak se ještě pokusila protestovat sova, ale zůstala jen popálená. S Georganem to nehlo! Nehlo to s ním, nehlo! A tak se ptáci rozhodli pro variantu číslo 3. A ještě než si rozmyslí, co to bude, já se půjdu napít vody. Jo. H5N1 vypočítala sova byla nejchytřejší ze všech ptáků. Sova silou vůle
onemocněla ptačí chřipkou. Kolibříci s dlouhými zobáky naočkovali zbytek ptactva protilátkou, takže všichni byli proti chřipce naprosto odolní. H5, N1. Co to znamená? Vám nebudu vysvětlovat, není to podstatné. Zkrátka doktor Kevorkan ochořel. Začal se loupat. Plíce měl plné hlenu. Činilo mu čím dál větší potíže dojít až nahoru na půdu a nakrmit své oblíbené ptáctvo. Ale přesto láska k ptákům, ačkoliv ptáci jeho lásku naprosto neopětovali, byla tak silná, že silou vůle každý den došel 3krát denně nahoru na půdu, aby ptákům nasypal. Ale jednou, když už to s ním bylo sakra velmi zlé, doktor Kevorkan natáhl svou třesoucí se pěst, senilní, nemocnou, nakaženou pěst a už chtěl sypat, sypalo to samo, jak vidíte. Vzduch v jeho plicích došel, doktor Kevorkan se svezl k zemi a ležel tam nahoře. Nohy měl v komoře. Zdálo, že umře. Viděl to kohout a říká slepičko. Dojdeš do přízemí provodu. A slepice šla. A štěstí si v půlce schodu uvědomila, co je to za pitomost. Všichni ptáci přišli k sobě, poloomráčeni z toho pádu, probudili se v rozbité voliéře, podívali se nahoru a chtěli vylétnout, vzlétnout do vzduchu. Šlo to špatně, křídla byla zakrnělá, křídla byla nepoužívaná, křídla neposlouchala. Ale jak víme, ptáci mají skutečně silnou vůli. Trénink trval 2 dny a 2 noci. Minul dílu. Prošlo to. První pták se ocitl na střeše. Pojďte za mnou, nic to není, volá ptačí řeči. Většina ptáků po 2denní rozcvičce vyletla za ním nahoru na střechu. Téměř všichni byli volní. Samozřejmě až na indického běžce, několik slepic a jednoho emua. Ti se nemohli střechou ani vikýřem za boha dostat, ani za ptačího boha dostat. Sova, která byla ze všech nejchytřejší, jim řekla, že mají kliku, protože ví, kde najdou kliku. A tak pták s největším zobánem, byl tam, myslím, tukan, slétl dolů k hlavnímu vchodu do Kevorkanových dveří, do dveří Kevorkanova domu, zatáhl za kliku
otevřel dveře a všichni nelétaví ptáci, jeden za druhým, husím, čapím a jiným pochodem, vyšli slavnostně ze svého dlouholetého vězení. S domem, ve kterém strávili několik let a několik generací, neměli moc dobré zkušenosti, chtěli na něj zapomenout, říkali si, to je lidský dům, tady my nechceme, to je prostě, nechceme být, no. Vedle baráku byl strom. A fakt velký. Široký, vysoký a byl starý vrzal. Byl to baobab. Strom tak velký, že dokázal pojmout všechny obyvatele Keorkanovy voliéry. A tak se ptáci v něm ubytovali. Na dobro. První 2 dny byly bezvadné. Vzpomínali na svou revoluci, vyprávěli si o útěku, no a pak se pomaličku začali opakovat. A začala jim kručet ve volatech. Silně. Co to říkali ty vrabci o tom nádraží? Taky nádraží? Nikdo nevěděl, co to je, pochopitelně. Byli tady vlastně noví. No co teď? A to proto několik ptáků vyletlo na střechu Keorkanova domu, dírou se dostali dovnitř a natahali, hlavně pelikáni, ty mají velká volata, nebo co? Natahali do baobabu poslední Keorkanovi zásoby zrní. Ty ovšem velmi brzy došly. Zrní proteklo jejich volaty jako plodová voda dělohou. A pozdravuj na magistrátě. Řekni pravdu. Hrajeme o ptácích. Níž už jít nemůžu. Zkrátka, veškeré zásoby byly vyzobány během několika hodin a ptáci měli hlad. Naštěstí moudrá sova se ujala vedení baobabu. Ujala se vedení celého ptačího stromu. Byla ze všech nejchytřejší. Trochu popálená, ale nejchytřejší. Musíme začít kooperovat s lidma. Nikdo jiný tady zrní nemá, pardon. Už ta sova tolik houká, říkali si lidi v okolní vesnici. To právě sova vysvětlovala svůj geniální plán. Papoušci, kteří uměli mluvit jako jediní z ptáků, byli pověřeni tím, že zprostředkují kontakt mezi zvířecí říší a říší lidí. A tak se taky stalo. Papoušci se vrátili domů s bezvadnými zprávami. Zjistili, že na biotrhu domluvili hned několik kontraktů. Domluvili se na tom, že ptačí říše může vydělávat tím, že bude prodávat vejce na trhu. Potom taky cukr, ten zajišťovali hrdličky. A hlavně cizokrajný ořechy. A to měli právě na starosti stěhovaví ptáci, kteří si konečně vzpomněli, jakéže puzení je to pudilo každé jaro a každý podzim.
Stěhovaví ptáci se posadili na úplně nejvyšší vrchol Baobabu a hned jak přišel říjen, nebo já nevím, to ví doktor mrtvý Keorkan, vydali se ptáci na dlouhou pouť do Sierra Leone a jiných teplých krajů. Vrátili se samozřejmě s obrovskou zásobou kokosů a jiných cizokrajných a i kešů. Stará sova pak rozdala úkoly, každý papouch si vzal s sebou nákladního ptáka, pelikána, kterému přesně podle objednávky naplnili voli. A vydali se na trh. Obchody šly bezvadně. Ptáci totiž nemusí platit daně. A proto veškerý zisk zůstával jenom jim. Peníze samozřejmě nechtěli, co s nimi. Ačkoliv. No, pána nebo vorel, no to bychom se dostali jinam. Prostě vozili zpátky domů za vyměněné zboží zrní. Praso, žito, ječmen a tak podobně. A taky lůjové koule. Od jelenů. Ano, obchodovali se zvířaty. To se smí. Spižírna ptactva tedy byla brzo mnohem bohatší, než bývala spižírna doktora Keorkana. A bylo jen tam jenom proso a ty kosti, jak se jmenují ty bestie. Sépiové kosti. Bylo tam toho mnohem víc. Prostě všecko, co mlsné vole ptáka může potřebovat. Nežili si zle. Zrní rozdávali přesným dílem. Měla to na starosti sova spolu s papoušky. Každý se měl tak dobře, jako dřív. Navíc, každý měl svůj specifický úkol. Orličky nosily třtinu, kohout pracoval na kšeft v místním kostele, kde právě nedávno došel zvon a každé ráno budil lidi za mírný poplatek. Takže i on přispíval do společného fondu. Bylo tam spousta jiných ptáků, byly tam straky. Vozili barevné kovy. A alobaly. Každý z ptáků měl svůj jasný úkol. Zvířecí ptačí říše fungovala jako dobře namazaný stroj. Nic jim nechybělo. Měli svobodu a měli pravidelný přísun krmení. Jednoho dne ovšem se slepice začaly bouřit. Jejich hlavní argument byl ten, že oni na rozdíl od ostatních ptáků, papoušky nevyjímaje, ale ti jsou chráněni, mají barevné peří a umí mluvit. Že slepice na rozdíl od ostatních ptáků vstávají každé ráno se slepice. Vstávají každé ráno s prvním slunečním paprskem a nastavují svou řiď a snášejí poctivě vejce 2 až 3 denně, aby uživili celé ptačí souptačenství. A začalo jim vadit, že oni dostávají stejný příděl žrádla jako ostatní. Třeba jako Slavík. Sedí tam nahoře a píská. Nedělá nic. Nic užitečného, jenom píská. Takže Slavík byl zlatý.
Lidi mu házeli krmení pro jeho krásný zpěv. Každý, kdo šel okolo a slyšel Slavíka zpívat, na chvilku se zastavil a hodil tu kurku chleba. Tu druhou kurku chleba. Protože všude je chleba o 2 kurkách. Ano, jistě, ostatní ptáci mu záviděli jeho krásný zpěv. Jeho bezvadné zlaté hlasivky, dokonce i Kruta. Záviděl až hudradlo Rudlo. Ale Kruta byla mnohem užitečnější. Každé Vánoce přijel Američan. A sova spolu s papoušky potají, aby to ostatní ptáci neviděli. Kruto! Kruto! Pojď sem. Chceš žvejkačku? Jdi do džípu. V džípu seděl Amík, sakra, Hergot, byl to John. Jo, byl to John. Byl to kurva sakra John a neměl se vůbec za co stydět. Americkou káru v kapse, americký žvejkačky a doma rodinu. Jo, rodinný ranč. Rodinný ranč a v něm malýho Michaela a Johna. A taky Jessiku, svůj starou. Běž. Měl všechno, co chtěl, ale to víte. Den díku zdání a den díku zdání. A dozvěděl se na eBay, že tady v Baobabě mají celkem levný Kruty. No bylo to svinstvo. Kruta samozřejmě, jak víme, Kruta miluje žvíkačky. Nosí jednu červenou přímo pod nosem. Na potom. Na pak. A jak víme, každé Krutě smrdí zuby. Takže každá Kruta miluje Wrigley Spearmint a podobně. Prostě každá Kruta jednou v roce se stala večeří, na večeři, prostě v den díku vzdání. Ano, i Kruty byly užitečné, ale Slavíci ne. Slavíci ne! Slavík se jen tak píská, no, ale měli ho rádi, byl zlatý, byl oblíbený, byl výdělečně činný. Dobrý, budiž ti to odpuštěno. Každý pták v našem společenství, až teda na toho Slavíka, který je teda z obliga, protože je to naše ptačí kulturní dědictví. A dokáže se na sebe vydělat sám, občas se je rozdělí. Všichni ptáci si byli vesměs rovni. Každý z nich vykonával nějakou užitečnou práci, ale ráno ťuk, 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 buch, buch, buch. Slepice ještě spal, ne? Ťuk, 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 buch, buch, buch. Můžeš mi tam dát ťuk, ťuk, ťuk. A sakra! Hergot! Tady se nedá... Tady se nedá... pracovat! Slepice byly rozmrzelé, ospalé, probuzené moc brzo. Měli kruhy pod očima i pod zobákem. A vejce byly čím dál menší. Kdo se je budí? Kdo tady ve 4 ráno tluče jak pominutý? Vyšli ven z baobabu, podívali se nahoru. Datel. Z jarmu
smolkou. Rudou. Co vlastně ten datel, co je zač? Nic nenosí? Nemelouchaří? Vrabci například melouchaří. Na mouchách. Ale co dělá datel, hergot sakra? Dělá datel něco jiného než bordel. A díry do našeho baobabu! Sakra. Takovej datel není schopnej si na sebe vydělat ani. To je ptačí citoslovec. Nepřekladatelné, nepřeložitelné. Kdyby aspoň sundal tu čepici a vybíral. Sežere toho stejně jako my a nesnáší. Já to datla nesnáším. Dělá jenom hluk. A je výstřední. Fuj! Zlatá straka, zlatá straka. Zlatý ptačí oči. Jednoho dne se konalo velké ptačí zasedání. Vystoupil Ondřej Kála a řekl, kolik je hodin. Nevím. A byl okamžitě ptáky uklován. Vystoupil druhý, kdo měl hodinky a řekl, kolik je hodin. 20:43. Výborně. Byl to Dostál. Dostal svůj příděl krmení a... Jednoho dne se konalo ptačí zasedání. Zasedání ptačí rady. Ptačí rada seděla na nejvyšších místech. Jako první nahoře seděla sova, ze všech nejchytřejší. Dole hned pod ní seděli její zástupci, papoušci. A hádali se jeden přes druhého. Čekala je ptačí výroční zpráva. Otevřeli tabulky a četli slepice 450 vajec, straky 3,5 kilogramu alobalu, Slavík 2 zlatý desky, hrdlička 57 kg cukru, sova, co jsem já, to je v pohodě. Papoušci, dobrý, to nic. Co tam máme dál? Volavka, jo, ta se hodí. Krycí jméno, no dál. Co tady máme dál? Koho napadá nějaký pták? Stehlík, jo, poldovka, dobrý. Holubová, to je šikovná žába. A holuby, ano, holuby. Nosej poštu, výborně, to se hodí. Datel. 4 díry v baobabu. 81 stížností. Přidal do společného rozpočtu vodík, kyslík, vanat, kyslík. Jo, takhle. Jo, a ještě dusík. Datel. Přihlásí se datel. Přišel datel. Smeknul červenou. 258 ptačích očí se na něj podívalo úkosem. I kosy se na něj podívali úkosem. I kosice a pštrosáčaty se na něj podívali úkosem. Pštrosy se na něj podívali obzvlášť smutně. Byli emo.
zastavili příděl krmení. Několik datlů uniklo jisté smrti hladem. Někteří zůstali dokonce, protože si mysleli, že jejich příběh bude mít šťastný konec. Neměl. Nedostali ani zrníčko krmení. Nic. Datel se ukázal v ptačí říši jako nepotřebný. Datel se ukázal jako nadbytečný. Datel nebyl v ptačím společenství vůbec k ničemu. A začala éra bez datlů. Krátký tanec místo přestávky. To je všecko! Prosím vás! Kde žijete? To byl začátek, to byl epilog. Život v ptačí říši byl skvěle organizovaný. Fungoval jako na drátkách. Každý plnil svůj úkol. Radní pracovali na plné obrátky, zapisovali, rozdělovali, řídili. A svět byl překrásný. Nikomu nechybělo vůbec nic. Dokonce ani na datle už si brzo nikdo nevzpomněl. Jo, jenom starý havran. Starý havran, který bydlel téměř nejvejš na baobabu. Občas večer zavzpomínal, jaké to bylo bezvadné, když jsme tady měli datla. To byl dobrý parťák. Málo kdo mu rozuměl. Datel uměl jediný morzovku, byl to opravdu scout. A co víc, vyťukával do stromu tak krásný rytmy, hanba mluvit. Ano, byl hlučnej, ale starý havran nepochyboval o tom, že datel byl nadmíru užitečný. Samozřejmě byl za stejnýho blázna jako dřív. Nikdo datla nepostrádal, nikdo datla nepotřeboval. Byl pryč a bylo tady najednou tolik místa pro další papoušky a sovy. Slepice byly spokojené, nepotřebovali nic. Stačil jim jejich slavík, který zpíval sice pořád stejnou píseň. Na rozdíl od datla, který datloval každý den jinak a někdy mimo rytmus, což slepice neuvěřitelně štvalo. Jednoho dne začal jejich krásný baobab chřadnout a pomalu schnout. V noci, když už celé ptactvo spalo, kromě sovy, která makala i přes noc, ozývalo se z dutiny stromu Zpočátku tomu nikdo nevěnoval pozornost. Ale křupání a chroustání bylo každým dnem silnější a silnější a strom chřadnul a chřadnul a chřadnul. Listy opadaly, když byl červenec. Strom žloutl,
tmavnul a usychal. Jednoho dne se stalo, že praskla větev pod starým havranem. Havran, který spal i přes své vysoké stáří hlubokým spánkem, seděl na své staré větvi a než se stačil probudit a všimnout si, že větev pod ním praská, spadl na zem a zabil se. Ptáci mu zobákem zatlačili oči, tím pádem. Nepovedlo se to. Starý havran, starý pamětník starých režimů. Byl to jeden z posledních, kdo ještě pamatoval starého doktora Kevorkana. Byl mrtev. Poté začaly padat a praskat další větve. Prask. Prask. Přišel silný vítr. Kdybychom ho chtěli vizualizovat, vypadal asi takhle. A likvidoval baobab, jak jen vítr to umí. Ztráty byly obrovské, čím dál větší. Ptáci tomu samozřejmě nevěnovali až tak velkou pozornost, to se prostě stane. Ale když jednoho dne praskla větev pod jedním důležitým z papouchů, rozhodla se ptačí rada, že bude jednat. No na nic nepřišli, pochopitelně. Nebylo pomoci. Posílali pelikány do nedalekého jezírka, aby nabírali vodu a zalévali baobab. Ale baobab byl stále suchý, stále chřadnul, větve padaly. A každý večer se ozýval. Byl to... Padal mě chyt, vole. Jednoho dne z kůry vystoupil nový nájemník. Byl to nepřítel ptáků a také baobabů. Zůstávali za ním metry chodeb. Tkáň obrovského stromu byla tak narušená, že strom už neměl žádnou šanci na přežití. Ha! Ale červotoč neměl žádného přirozeného nepřítele. Kdykoliv se nějaký pták přiblížil k červotočově hlavě, červotoč byl ten tam a mnul si neviditelný ruce. Prostě mnuli se dva navzájem. Zkoušeli to všichni. Všichni zkoušeli zničit červotoče, nevyšlo to nikomu. Slepice ani náhodou. Ty nahoru ani nedohlédli na to, aby tam doletli. Pelikán nepřicházel v úvahu, nakonec se chtěl blejsknout. Jeden ze samotných papouchů, ale s ohnutým zobákem. Nemělo to vůbec žádnou cenu. Baobab praskal, chřadnul, schnul. A léto kulminovalo. Červotočů už byla celá armáda.
Baobab už tak nepatřil ptákům, ale spíš červotočům, kteří ovšem operovali pod kůrou tak chytře, tiše a nenápadně, že si obyvatelé ptačí říše vůbec nevšimli, že jsou v menšině. Jednoho dne léto kulminovalo. Pražilo, jak kulma kulminovat umí. Hrdličky se zrovna pářily. A přiletl sokol. Sokolík. Sedl si na jednu strouchnivělou větev a jak to sokol umí, hodil jiskru. Neházej jiskru, sokolíku! Volali všichni. Neházej! Neházej! No nehodil, ale přilétl pták ohnivák. Letí právě z Kavčích hor. Máme teď zrovna pauzu. Byla to velká pohádková filmová hvězda. Mohl kouřit i v Baobabu. Měl spoustu privilegií. Típnul špačka. Au! A špaček se vzňal. No teď jsem měl plnou kecu, plnou etikety. Co kde může, co kdo může. A najednou hoří, jo. Pro etiketu byl vždycky zapálený, ale Špaček hořel. Ohnivák se vrátil zpátky do tepla sucha Kavčích hor. Nemají nebo jenom požární systém. Špaček hořel a s ním hořela i větev Baobabu. No jako co šlo to podívat, to byla překrásná. I lidé si to pochvalovali. Viděli i v noci. Nastát po nocny. Tebe jsem v životě neviděl. A hořel a doutnal. A ten kouř překryl tu překrásnou blankitnou moc. A všichni ptáci, kteří Baobabové království znali, se smáli pod vole. Obyvatelé Baobabí ptačí říše se během jediné noci stali bez hnízdovci. Ocitli se na dlažbě. Jejich říše byla tata. Konec bezpečí, konec jistoty, konec svobody, konec. Poblíž popeliště, které ještě doutnalo, stále stál Keorkanův starý dům s děravou střechou. Ptáci jeden po druhém vyletli na střechu a dírou se vraceli zpátky do své původní voliéry. Kukačka jim to nakukala. Vrátili se zpátky do svých klecí a říkali, přežijeme tady zimu. A na jaře si zasadíme nový baobab. A hned za 200 let se do něj nastěhujeme. Tak, bylo rozhodnuto. Rada to schválila. Všichni už byli ve svých voliérách. Ovšem, nikdo z nich si nepamatoval
na její pravý účel možná jenom sova a pár papoušků, kteří se dožívají skutečně vysokých věků. Ptáci, kterých bylo pochopitelně mnohem víc než kdysi, protože na baobabu se jim vedlo skutečně dobře. Seděli ve svých voliérách a těšili se na konec zimy. Už tady chybí jenom papoušci a sova. Za chvíli přijdou. Ano, přišli. Ale s klíčem. Papoušci a sova zamkli ptáky do voliéry. A druhý den ráno před dům přijel obrovský vůz, který měl na stěně obrovský nápis. Akvaristika. Akvaristika a potřeby pro chovatele drobných domácích zvířat. Pojedeme do novýho, kluci, chlapi! Pojedeme do novýho! Kurva, zase do novýho, do prdele, kurva, práce! Nadávali špačci. Bude dobře! Budeme svým, kluci, budeme svým, svezeme se Károu! Ale to už papoušci počítali peníze, které utržili za zajaté ptáky. Přišli lidi v bílých kombinézách, odnesli voliéru do dodávky, zavřeli dveře, ptáci koukali z voliéry ven. Dům doktora Georgana byl menší a menší. Z popeliště se ještě doutnalo a jeli. Půlka z nich jela do Xaverova. Půlka z nich jela do obchodních center. A ta třetí půlka, sova a několik papoušků, zůstali v prázdném domě doktora Georgana. A to byl konec ptačí říše. Papoušci a sova si teď můžou radit mezi sebou. Stejně chcípnou hlady. Nebude na ně mít kdo makat. Vlastně jim to patří. Ale kdo to mohl vědět, že ano? No, zpočátku si byli všichni ptáci rovni. Kdyby to tak zůstalo, mohli ještě dneska sedět na obrovském baobabu. Mohli hospodařit tak jako na začátku. Mohli si vygooglovat datla. A mohli vlastně docela dobře zjistit, že je takový datel, který je na první pohled Thor flákavý. Fláká hlavou do občas to nedává hlavu ani patu. Datel, který umí občas možná to samý, co slavík. Zlatý, černý, hnědej, to je fuk. Že i ten datel, i ten nevýdělečně činný datel je pro celou ptačí společnost užitečný. Ale slepic je víc. Slepice musí ráno vstávat ve 4 hodiny. A snášet to, co vy byste nesnesli. Snášet to, co málo kdo snese. A nastavují vlastní řiď. Jenom proto, aby mohli do společné ptačí kasy, do společného ptačího krmítka přinášet ten kýžený zisk.
množství slepic proti 2, 3, 2 nebo třeba datlům byla velká převaha. Ano, slepice jsou užitečné. Ale pro koho? Pro Andreje! Toto ptačí podobenství jste jistě všichni rozklíčovali, nebylo to nic světoborného. Víte, až vám jednou bude někdo vyprávět o tom, že datel je pták neužitečný, aspoň si ho nejdřív vygooglujte. Budete-li se chtít zastávat datla, máte 3 možnosti. 3 prápory. Protože demonstrovat se dá hlavně s práporem. Je vidět i ze zhora, z ptačí říše. Pantomimicky vám naznačím, co se dá dělat se 3 práporama. Berte to jako bonus. Revolucionář. Varianta A. Nyní varianta B.